Dámy a pánové, dovolte, abych vám s velkým potěšením řekl, že naším prvním hostem je skutečně světová extra třída v operním zpěvu. Pan Štefan Margita. Hezký, co jste řekl. Děkuju. Moc krát děkuju za dárek. No, že jsem to řekl, je možná hezký, ale já jsem to řekl, protože jsem o tom nejen přesvědčený, ale je na to řada důkazů. Já doufám, že ano. Práce stojí za náma. Práce stojí za váma. Zpíváte v Metropolitní opeře v New Yorku, zpíváte po celém světě, zpíváte velký party řadu let. Ano. Tak jste světová extra třída. Dělám tu práci strašně rád. Ne, jste světová extra třída. To já nemůžu říct. No vy ne. To říkáte vy. No. Ale moc mě to těší. No ale tam, kde se pohybujou jaksi prvoligoví hráči. Já si myslím, že dokonce u nás je to trošku nedoceněný, jestli mi dovolíte tohle trošku hrubě nazvat. Je to tak. Že jo? Mm-hmm. U nás jste hlavně ten od Zagorky. Ale to je hezký, ne? To mě těší. Je taky hezký. No ale stále je to lepší než, no lepší, to je otázka samozřejmě, než v San Francisku jsem potkal paní v obchodním centru a řekla mi, a co vy tady děláte? Já říkám, zpívám tady. A vaše paní manželka Helenka Vondráčková je tady? Jo. A já jsem říkal, ne, ona už je v Říčce doma. No ne, ale mě to trošku teda, abych vám řekl upřímně, pane Margito, trošku je mi z toho smutno, že jaksi se obávám, že řada lidí ani neví, jaký je váš kariérní úspěch v Česku. A co pro to můžu udělat? Ne, vím, co udělám pro to. Natočil jsem desku teďkom novou, která prý má docela velký úspěch a budu dělat příští rok turné s Dagmar Peckovou. No, ale víte, když se člověk podívá na váš pracovní rozvrh, což není problém, to se lze podívat na webu, no tak z toho už je to patrný, takže bych čekal i větší zájem. Třeba médií, ono je asi pravda, vy tu taky dost nejste, že jo? No řekněte mě třeba ta Metropolitní, tam když člověk s odpuštěním, když použiju tu slovo, vleze, to může být docela poprvé pozoruhodný zážitek, ne? To je úžasný. Tak kolik je tam míst například? 4,5 tisíce. To je 10 arch. Hezky. Vejdete do divadla, ale tam je tak úžasná atmosféra, že to celé vedení. První věc je, že přijde za váma intendant a řekne, jsem rád, že jste tady a vážíme si toho. A tam práce nekončí tou premiérou. Tam práce po premiéře právě oni vám zavolají a třeba se zeptají, nechcete se stavit k nám na kafe nebo na šampaňský? To je krásné. Šampaňský? Chcete šampaňský? Jo. Máte. Já jsem o tom slyšel, že operáci takhle rádi, takže dobrý. Jestli vám můžu tady nabídnout. Dáte si taky? Já si dám taky, prosím, pěkně. Dobře. Je to výjimečně, ale s takovouhle extra třídou rád. Moc. Tak na vaše zdraví. Na vaše zdraví. Taky. A vy to děláte ale úžasně, ten pořad. Počkejte, aby jsme si tady nelichotili navzájem, to by lidi moc nebavilo. Oni čekají na něco opačného někdy, kolik, ale... Kolik lahví máte? Ne, tohle je poslední sklenka. Budu si šetřit. No, ne, ale tak, když tam člověk přijde poprvé, že jo, tak za prvé 4,5 tisíce, za druhý u opery není problém a myslím v New Yorku taky ne, že se vám rozbučej, ne? Zažil jsem to, ne naštěstí na mě, ale na kolegu, opravdu je to velice nepříjemná věc. Opravdu ty 4,5 tisíce lidí začne bučet po vašem výkonu, ale ta Metropolitní opera někde má jednu svatou pravdu. V každém operním světě, kde zpíváte, a když onemocníte, tak oni vám dají takzvanou vývěsku, teda napíšou pro záchranu představení, že zpíváte v indispozici. Aha. Metropolitní opeře ne. Ne. Takže tam máte kavra. Já znám kavra, který je 20 let Metropolitní, ještě nebyl na jevišti, protože nikdy jeho kolega neonemocnil. Pardon, ten je připravený zaskočit, ano. Když někdo bude indisponovat. On normálně zkouší za nás a v případě, že onemocní někdo, on zaskočí. A on 20 let zkouší a ještě nespívá. Opravdu znám takovýho. To by byl můj případ tam. No já doufám, že na závěr si spolu zaspíváme nějaký duet. To jako já si možná zaspívám rád, jako když to vypiju, ale nevím, co tomu řeknete. No, ale třeba kdybyste to měl srovnat, Metropolitní, La Scalu,
Mnichov, Berlín, nebo ty vaše štace všechny, tak kde to máte obzvlášť rád? A kde zrovna si říkáte, že byste případně si mohl dát krátkou přestávku? Krátkou. Ta metropolitní je úžasná. Krátká přestávka, je to jiný, ten rozdíl je veliký, když přijedete do Milána, protože ta milánská skala v Evropě je velice známa. Ano. A oni si stále myslí, že jsou nejlepší. Ne. A já se omlouvám, milánské skály, ale nejsou už dneska nejlepší. Ne. Jsou lepší divadla, je Mnichov mnohem lepší divadlo v Evropě. Jo. Takže oni mají tu tradici a ta atmosféra není tak úžasná, jak v New Yorku. Jo, jako jsou přísnější? Nejsou, jsou, nechovají se tak milé k vám. Takže oni to, že zpíváte tam, tak oni to považují, že to je vlastně pro vás obrovská čest. Je. Mm-hmm. Tak stejně jak metropolitní opeře. Ale je důležité, aby ta režisér, aby to vedení k vám se chovalo hezky. Takže, protože navodí takovou atmosféru, která pak pro toho zpěváka je jedinečná, samozřejmě. Kouká se, a myslím, že to bylo v té metropolitní, v nějaký opeře, myslím, ve Wagnerovi, jste měli velmi těžkou dekoraci, že jste chodili do kopce, že jo? To je pravda. Šikmá plocha, kde já jsem zavěšený na lano. A ty první zkoušky, ty byly strašné, opravdu, protože párkrát já jsem po každém představení kupoval technice v podstatě několik lahví vína, protože já jsem jim říkal, že to je můj druhý život. Protože na zkoušce oni povolili to lano a letěl jak Concorde. Takže... Jo, když to... No ale já jsem četl, že je i problém pro ty zpěváky nebo pěvce, když mají chodit do toho kopce, že jo? Že to je zatížení v rámci toho zpěvu. No tak já, když třeba jdu do schodů, tak bych nemohl zpívat po chvilce, že jo? No jo, je to samozřejmě, měl jsem víc kila, měl jsem 105 kila tehdy, takže pak jsem začal hubnout, jo. Protože no, oni řekli, že takové lano nemají na mě, takže... Ale... A oni vám jsou schopní říct, abyste trošku zhubnul? Jo. Opravdu. Režisér má na to právo. Jo, on vám řekne kila, jako který chce? Ne kila, řekne, mám jinou představu o hlavním představiteli tyhle ty opery, takže bylo by dobrý, když se ta opera bude zpátky, protože oni vracejí zpátky inscenaci, aby si mírně zhubnul. Mě to neřekli, ale zhubnul jsem. A jak jste zhubnul? Teď jsem chtěl říct, jak, no, nejím. No, ne. Ale jím normálně, jenom jím 7x denně. Aha. Menší porce a nejím sladký. Ale šampaňský si dám. Dáte. A jak si pěstujete třeba hlas? Já bych se bál, že tam přijdu a nebudu ho mít. To, víte, Domingo měl a má takovou krásnou hlášku, když se ho ptali, že co děláte většinou, když zpěváci a tenoři hlavně, to je exotický ptactvo tenoři, takže... Ano, ano. Ano, oni když jdou na jevišti, tak stále dělá zahleněný. Tak se ptali Domingo, on řekl, víte, to je tak, otevřením opony hleny přicházejí a uzavřením odcházejí. Takže je to opravdu psychika, ale někdy se stane, že zpíváte v indispozici a buď se to povede, nebo no, nepovede. Mně přijde, že třeba zpíváte málo tady, nebo na Slovensku. Proč málo? Zpíváte na Slovensku, tak vy jste... Nezvou mě. To je jednoduchý. Nezvou, ale oni nezvou nikoho, oni nezvou Dášu Peckovou, oni nezvou nikoho, kdo zpívá v cizině. Jo, aby jsme to moc neprovětrali tady jako, nebo na Slovensku je to stejný jako tady? Úplně stejný. Úplně stejný. Úplně stejný. A tak to je divný, ne? No jo, ze začátku mě to mrzelo, protože já léta jsem byl v Národním divadle, když ještě žil pan dirigent Košler, takže já jsem s ním strašně hodně spolupracoval tehdy a teď by mě mrzelo teda víc, kdyby mě nezvala metropolitní, než když mě nepozve Národní divadlo, já se omlouvám, ale bylo by to horší, že jo? Ne, to chápu, no ale vy pocházíte ze Slovenska, že? Ano, z Košic. Z Košic. No tak tam je taky opera, ne? No tam se vyrůstal, no ale ten malej domeček, ale krásný. No dobře, v malém domečku. A co tam mám zpívat? Najkrajší kůž v světě. No ne, tak vy jste tam přijel jako host, vrací se domů, Štefan Margita, turné, nebo série koncert. Bude turné, příští rok budu v Košicích, začínáme v Košicích právě. A Dáša Pecková ale geniálně vymyslela název toho turné, víte jak? Začínáme končit. No to bylo... To je hezký, ne? No to je krásný název, ale já jsem znal představení, který se jmenovalo Začínáme končit asi před 20 lety. Pořád se hraje. Ne, ale bylo výborný, shodou okolností. Já doufám, že budeme. No ale stane se vám, že jste indisponovaný s hlasem, ne? Stane. No a co teda uděláte, když jste třeba v metropolitní? Tak když hodně indisponovaný, odvolám, když ne, tak zkouším, pak navštívíte doktora, pak přijde medicína, ale to, jak se říká, že vajíčka, takové věci, to nepomůže. Vajíčka, no, to se říká ráno. Ne. Grapa, kloktat s grapou, když vás bolí v krku, a zázvor.
Grapa a zázvor. Mm-hmm. Dobrá kombinace, ne? No a ještě, prosím vás, vy když tam jste, tak někde bydlíte, že jo? To prý, je tam nějaký byt, který pronajímá Domingo nebo kdo? Který je připravený, který je velmi blízko opery. Jako. To je minuta od hereckého vchodu, od metropolitní opery, on má několik bytů, asi 15, takže to je hezký. To jde. A pronajímají opravdu, první, co jsem vešel do bytu, jsem viděl, že je, samozřejmě v každém bytě je Wi-Fi a heslo Wi-Fi bylo Real Madrid, takže dnes jsme věděli, komu fandí. Jo. Ale pronajímá to za hezký peníze, ale je to obrovská výhoda, mezi zkouškama můžete jít domů. Domů, že to je blízko. To je ono. A teďko další věc, když jdete na ten tón určitý, vysoký, že jo, zpíváte tenor, nejsou to nervy, jako že ho nedáte? Podle toho, jak se cítíte. Ano, samozřejmě. Stane se, že zakokrháte. Jo. Jak zakokrháte? Může, co já vím, zaspíváte. Vinčero! No a tohle, co? Jo. No, a to bych chtěl prachy zpátky, ale ne. No jo. No jo, pak mají všichni radost, ale na to nikdy nezapomenou. Takže i ti, co jsou poprvně v Metropolitě nebo někde v divadle, říká, to bylo to představení, jak mu to ruplo. A co se tak jako dá pošťouchnout, když jde o takovýhle operní zpívání? Cokoliv třeba, má tam připravenou botu a teď ta bota je třeba přilepená, to jsem udělal. Teď on začal tahat a nešlo to. Nešlo to. Takže cokoliv mu uděláme v té chvíli, kostým něco nefunguje s kostýmem, to je opravdu, to není výmysel, to bylo opravdu v Košicích, kdy jsme hráli Trubadura a nebohej pan Hájek to zpíval a vyšel na jeviště a To je opravdu pravda. A tam má velký boj s Manríkem, s hlavním představitelem a neměl meč. Ano. Takže on šel takto pomalu couval do portálu a tam stál požárník a on mu říkal, meč, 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 meč. Meč, meč, meč. A on udělal, meč. Co na to? To já jsem myslel, že nedospívám. To se vám nedivím. My jsme měli hosta na Madame Butterfly a v Košicích, víte, byla taková scéna, že hřebík sem, se hřebík tam a ona šla na jeviště a jak se dává takový fáč pod tu parukňu samozřejmě, takže měla paruku a teď je Butterfly, Butterfly, Butterfly a přicházela ta paruka, se zasekla do hřebíku, ona šla dál, tady měla fáč a ta paruka zůstala viset. Takže co můžete udělat v té chvíli? No jo, to je na jevišti, je to nekonečná. Ale to jsou ty hezký, na co vzpomínáte, na tyhle věci. Já vím, já jenom mám pořád pocit, že kdyby se mě to stalo na těch předních scénách, takže by to mělo katastrofální důsledky, ale asi to tak není. Ne? Směju se rádi, já jsem zažil kolegu dokonce právě v New Yorku, který na generálce vytáhnul telefon a psal SMSku. Na veřejný generálce, publikum sedělo. Já byl otočený, samozřejmě já to viděl, tak on už viděl, že se směju, takže už nemůžu zpívat, takže a o to víc ještě mi to ukazoval, že co píše, takže. A psal SMSku. Psal SMS. Čili oni jsou tam jako dobrý chvíle. Free. Jsou free. Ano. Ještě mě řekněte, že jsem takový vtíravej. A paní Zagrová vás doprovází tak, když cestujete po těch svých výstupech? Nevynechala výstupy? Žádnou premiéru zatím. Jo. Byla všude. No a jak, a doma si taky zpíváte? Ne, nikdy. Ani jeden? Sousedí mají klid od nás. Jo. Nespíváme fakt vůbec. Mírně, když mám představení, se mírně rozespívávám. Hanka, když něco zkouší, ale opravdu doma nespíváme, doma ne? ani žádné koledy. No vy byste naopak mohli říct sousedům, že nebudete zpívat, pokud... Nezaplatí. Že jinak máte náročné cvičení. No to je pravda, ale ne, nespíváme. Ale jezdí všude a měla opravdu krásnou story, kde v Metropolitní opeře seděla v 6. řadě a seděla s manželkou mého kolegy a ta po premiéře přišla za náma s Hankou a říkala... Pánové, můžete to zabalit. Ne, vy jste tady hvězdy. Zagorová je tady hvězda. Já říkám, co se stalo? Nějaká faninka ji objevila v Metropolitní opeře. Ona přišla za ní a když ji uviděla, tak začala ječet a brečet. Opravdu tak nešťastná, šťastná teda byla, že ji vidí, že dokonce ta manželka toho kolegy se ptala, že mám zavolat ochranku a ji vyvedu. Takže tak to je. Tak to je. A řekněte mě, mě by to hrozně zajímalo, mohl byste třeba něco tak zaspívat jenom takhle v sedě u vína? Moh? Jo. Můžete se mnou? Já bych se přidal později.
No, protože bych si počkal, jestli náhodou... Vidíte, jak to je? Jestli... Leny otevřením opony, Leny, přicházej. Ne, tak já bych zaskočil, kdybyste kokrhal, tak já bych do toho vletěl. A, já jsem myslel, že uděláme duet, Jeník Kecal. Ne, to mě to strašně decimuje s vámi, jako. No, ale můžeme, no, třeba, bych si co netav... No, ale vy můžete, ale... Setni stvárky a půlije, pári, la belle, la de die, mil katrevan, katrevan de... Histoire d'amour et de désir, nous les artistes, les anonymes, de la sculpture, de la rime, tant heureux de vue à transcrire pour les siècles à venir. Il est venu le temps des cathédrales, les noms étendaient dans un nouveau millénaire, le va montrer. Son histoire dans le verre et dans la pierre. Stefan Margita! Víte, pane Margito, já to vždycky obdivoval na jevišti, ale tady mě obzvlášť decimovalo, jak takhle zpíváte s tou sklenkou v ruce. Ale bylo to krásný. Děkujeme. To by se hodilo spíš Libia, no Libia, no Lietika. Mě to deprimuje. Už nebudu zpívat. Mě to deprimuje. Ale pán Bůh věděl, proč mi to nedal, abych si jim dělal hrozný věc.